Moje jméno je Otto Vašák a jsem šéfkuchař z restaurantu Essence. Hraniční zámeček, ve kterém je restaurace Essence umístěna, je součástí Lednicko-Valtického areálu, který je zapsaný ve světovém kulturním dědictví UNESCO. Naším hostům nabízíme osmichodové degustační menu, které si lze objednat ve zkrácené verzi 4 chody. Veškeré suroviny, které používáme, pochází výhradně z České republiky a drtivá většina z Jižní Moravy. Veškerou zeleninu máme v okruhu 30 km. Naším hostům nabízíme to nejlepší, co nám zdejší kraj a příroda poskytuje. Ostatně přijďte se sami přesvědčit o naší jedinečnosti.